Co vás napadne, když se řekne Václav Havel? Mně napadne, že nám ohromně chybí, že vlastně od momentu, kdy Václav Havel odešel, tak chybí ve společnosti osobnost, která by pomohla lidem se orientovat v těžkých situacích. A těch je celá řada. Počínají klimatickou krizí, přes uprchlickou krizi, přes covid. A tady vlastně jako není člověka, který by měl tu autoritu, měl tu ani ne tak sílu hlasu, on byl jemný a křehký, ale tu silnou osobnost, která by oslovila veřejnost, lidi spojila, aby se dali dohromady a tu situaci nějak rozumně, humánně vyřešili. A velice často si říkám, že vlastně ten jeho hlas by měl být slyšet, když ani katolická církev, ani politické strany, které mají blízko vlastně k ní, se neozvou ve vztahu k přijetí třeba dětí uprchlíků, nebo když tady říkáme hlouposti o klimatické krizi a nejsme ochotni si přiznat to, že bychom měli převzít odpovědnost i za rozvojové země a země, které se potápějí pod rostoucí hladinou oceánu. A stejně tak teď v tom covidu. My jsme přeci potřebovali, aby někdo vystoupil a řekl, lidi neblázněte, jako malí se chodíme všichni očkovat a nikdo nemá problém a teď cesta, jak vlastně se ochránit naši ekonomiku a zejména lidi, kteří jsou ohroženi, starší lidi, nemocné, je prostě se očkovat. A mně tady chybí člověk, který by byl otevřený, pravdivý a všechno to je teď překryto populismem. Takže Václav Havel nám moc chybí. Jaká je na něj vaše nejsilnější vzpomínka? Těch je celá řada. Vlastně vždy já už jsem se s ním potkal, když jsem byl v Hnutí za občanskou svobodu a to bylo v nějaké restauraci zakouřené, ale pak vlastně kdykoliv jsme se potkali a měli jsme možnost spolu hovořit, ať už to byla jako oficiální návštěva na Hradě, kdy jsem si takhle skovával ty šňůrky tady, aby to bylo jako na úrovni a on pak přišel a tady měl těch šňůrek ještě třikrát víc, ale vlastně jako vždycky to bylo a vždycky jsme měli legraci, vždycky on měl hrozně rád humor, vlastně v tomhle hrozně podobný Dalajlámovi. My jsme vždycky mluvili o životním prostředí. Jedna hezká vzpomínka je, že jsme byli s Jiřím Dinsbírem v Trutnově a Jirku najednou napadlo, že bychom zajeli na Hrádeček, tak jsme přijeli na Hrádeček. On nám dělal kafe a tam bylo jako vidět, že tam mu je hrozně dobře, že není pod tím tlakem politiky, tak to bylo asi jako nejpříjemnější setkání. No. Pak taky seděl třeba tady a na křesle vedle krbu a diskutovali jsme o politice, tak těch vzpomínek je celá řada a vlastně vždycky to je taková, jak to popsat, on byl jemný a křehký a řada lidí to, kteří ho neznali, a si to vykládali tak, že byl slabý a to je ohromný omyl. On byl jako velice tvrdý v názorech a principiální a stál si za svým a také proto on vlastně prosadil to, že jsme se osvobodili. Já považuji Václava Havla za vlastně největší osobnost našich dějin, naší historie. On je ten, který nám jako primárně přinesl svobodu a tím, že si prošel kriminálem a vlastně jako vydržel a táhl celou dobu disent, pak se stal prezidentem, tak takový příklad snad vyjma Nelsona Mandely svět nezná a proto on měl takovou autoritu, proto každý po roce 89 se s ním chtěl setkat, vyfotografovat. Možná, že ještě nebo jistě další takovou osobností je jeho svatost Dalajláma, ale Václav Havel dokázal vytáhnout 14, pak 10-milionový národ, obyvatele státu do absolutní elity, do absolutní špičky a za to si myslím, že mu budeme asi celý život děkovat. Kdybyste s ním dnes mohl mluvit, co byste mu řekl? Vlastně pořád 10 let po jeho odchodu, dáno tím jako vlivem Ruska a Číny, a tady se pořád objevují pochybnosti vlastně nad jeho zahraniční politikou, kterou on
vlastně jako založil po roce 89, která byla opřená o univerzalitu lidských práv, o to, že se máme starat o kdekoliv ve světě jsou porušována lidská práva, tak se ozvat a ty lidi bránit. A tohle je tak spochybňováno, abych se ho zeptal, jestli je to stále platné, protože pořád tady máme totalitní režimy, jako je Bělorusko, Čína, Rusko, ale já bych zároveň znal jeho odpověď. Já jako vím, že on během 10 let by ten názor nezměnil, takže touhle otázkou jenom chci podtrhnout to, že on by stál na těch principech a že by to měla udělat Česká republika i v tomto období, protože to je cesta, jak udělat něco dobrého pro svět a zároveň zase se vrátit zpátky mezi elitu zemí, které určují zahraniční politiku, i když máme jenom 10 milionů obyvatel.